Bělohradská cukrárna Radost už po několikáté přivítala klienty sociálního zařízení Domov Dědina, aby jim zpříjemnila předvánoční čas. Dneska pořádáme akci, charitativní akci pro Domov Dědina. Připravili jsme pro uživatelky domu pohoštění, zpíváme, dáváme dárečky a oslavujeme společně Vánoce. Přijeli jsme přímo z Českého Meziříčí, kde vlastně je jeden nebo jsou dva domečky, je to jedno středisko z celého zařízení, kde vlastně je 36 uživatelek. A snažíme se jim zpestřit samozřejmě pobyt u nás v zařízení a rádi vyjíždíme na podobné výlety. Setkání se zúčastnil také ředitel základní školy v Lázních Bělohradě Jaroslav Jirásko s dětmi, které přinesly klientkám domova drobné dárky. Nechybělo sladké pohoštění, příjemná nálada a tak došlo i na zpěv za doprovodu kytary. Veselé vánoční hony. Že se lidem narodilo děťatko. O tom, co se v skutku stalo, že se lidem narodilo děťatko. Sociální zařízení Domov Dědina nám přiblížil Ladislav Vojnar. Máme 4 střediska, Přepichy, České Meziříčí, Opočno a Klášter. V současné době se budeme ještě navíc rozšiřovat a budeme provozovat chráněné bydlení. Jinak poskytujeme služby 24 hodin denně, nepřetržitě po celý rok a jsou to pobytové služby pro mentálně postižené ženy a v současnosti jsme se rozšířili i na služby poskytované mužům. Akce Cukrárny Radost byla rozsahem možná malá, ale lidem, kterým nebyla nadělena zrovna snadná cesta životem, udělala radost velkou.